Po celém Královéhradeckém kraji probíhá tento týden dopravně bezpečnostní akce. Včera se konala od 8 do 17 hodin v Hradci Králové. Policisté se zaměřují na řidiče, kteří jezdí na červenou, nemají připnuté pásy a nebo za jízdy telefonují. Do akce bylo nasazeno 12 policistů, kteří po zhruba hodině a půl měnili svá stanoviště různě po městě. Zastavili celkem 66 vozidel, z nichž 50 řidičů se dopustilo přestupku. Nejčastěji to byla jízda na červenou, nepřipoutání se a držení mobilního telefonu za jízdy. 4 řidiči neměli v pořádku technický stav svého vozu a jeden řidič řídil pod vlivem alkoholu. Nadýchal 0,9 promile. Některé přestupky mohli policisté vyřešit na místě uložením pokuty, některé předali správnímu orgánu. Obdobnou akci chystá policie v letošním roce ještě několikrát zopakovat.